Poděbrady. Město, které je po mnoho desetiletí známé jako město lázeňské. My jsme tady ale opět kvůli fotbalu, protože FK Bohemia Poděbrady rozhodně stojí za zmínku. Tak se za nimi pojďme podívat. Na náměstí je socha Jiřího z Poděbrad. Tady před areálem FK Bohemia Poděbrady by se nabízela socha třeba Božka Dočkala, který zde s fotbalem začínal. Jak se areál za tu dobu proměnil? Co tady mladým fotbalistkám a fotbalistům nabízíte? Máme tady v nabídce u nás v Poděbradech umělé hřiště, které tady vidíme za námi. Máme nově zakonstruované hlavní hřiště a ještě máme přípravné hřiště, které se nachází před areálem. Samozřejmě k tomu máme patřičné vybavení, jako jsou kabiny. A vzadu jsem viděl i nějaké menší umělé trávy, tak to jsou pro přípravky? Ano, ty využívají přípravky, případně veřejnost a nachází se tam dvě malé multifunkční hřiště a vlastně ještě vzadu máme multifunkční hřiště pro nohejbal, tenis a další využití. No a jako máte základnu tady členskou, kolik dětí tady se rozvíjí a hraje fotbal? Tak celkově v Poděbradech se nachází 220 členů, z toho 130 členů je mladších 18 let a jsou to mládežnické a mládežnické kategorie, které momentálně je 10 kategorií. Funguje tady nějaká spolupráce třeba se školama, nějaké individuální tréninky, anebo to, že vám vlastně pomáhají právě třeba s novými členy? Úplně, co se týče individuálních tréninků, to ne, ale máme navazanou spolupráci tady se základní školou Tomáše Garrigua Masaryka, co se týče nějaké pravidelné všeobecné pohybové průpravy. A teď shodou okolností, teď v září rozjíždíme i spolupráci v rámci mateřských školek, které jsou v Poděbradech. Máme navázanou spolupráci s FK Mladá Boleslav. V minulosti jsme tam, nebo posouvali jsme tam, snažíme se o to tak ty nejšikovnější posouvat právě tam. Kdybyste měl zaspomínat nebo říct vlastně nějaké úspěchy tady v té mládeži, na který jste vlastně jako hrdý, který řeknete, jo, tak to se nám fakt povedlo. Co by to bylo? No, v té novodobé historii klubu to byl asi postup se starším dorostem do divize. To jsme si zúročili opravdu dlouhletou práci s mládeží, kdy jsme na těch ročníkách pracovali dlouhodobě zhruba 5-6 let. Pak se nám to velice osvědčilo a od té doby se snažíme tu koncepci nějakým způsobem dodržovat a rozvíjet a věříme, že se nám to bude dařit i nadále. No. Já jsem slyšel, že pro ty menší děti jsou teďka zajímavý takový jiný soutěžní modely než klasický zápas. Vy teďka máte turnaj, tuším, ano. Tak v čem to přesně spočívá? Teď máme turnaj v sobotu v Poříčanech a spočítá to v tom, že vlastně se hraje na dvakrát dvě branky. Hraje se vlastně 15 minut, hrajou 3 na 3. Je to omezený jako čárama, normálně hřiště klasický, ale auty se normálně vyvádějí, že nemusíte nahrávat, protože tady se ještě moc neučí nahrávka, hlavně se učí rozvíjet vedení balónu a kopání do balónu. A bez brankáře. A bez brankáře, takže snažíme se a je to i tak vedený, že aby padalo co nejvíc gólů, takže ani ne tolik body, ale vítězí ten tým, co opravdu nastřílí nejvíc gólů. Snažíme se, aby to bylo útočný, žádný, aby někdo stál v bráně a prostě, aby to ty kluky hlavně bavilo. Areál mají v Poděbradech opravdu krásný, tak jim přejme, ať si zde vychovají třeba nového Božka Dočkala. A my se vidíme zase příště. Ahoj.